Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je jediný poslanec SPD, europoslanec, který byl zvolen. Je to pan doktor Ivan David a já ho tady vítám ve studiu. Pane doktore, přeju vám krásný podvečer a věřím, že si zase pěkně popovídáme. Dobrý večer. Velice stručný. V první řadě gratuluju. Byl jste se jediný, kdo jste se tam dostal díky překroužkování. My teda ve Svobodném rádiu jsme furt říkali, hlasujeme dvojku. Ale jinak to byla se z hlediska SPD ne neúspěch, no to já říkám tragédie. Protože se domnívám, že tam se udělalo spoustu chyb, ale to si budu povídat až přímo s Tomiem. Mě by zajímal svých váš pohled na to, jak se to prožíval vid tu kampaň a jak se byl spokojený s jejím průběhem. A kde asi byly ty chyby? Protože to je, vy jste tam byli dva, teď máte jednoho, že jo, SPD. Čekalo se minimálně tři. Já osobně jsem byl velmi, řekl bych, nabuzený. Já jsem říkal, že když to dobře dopadne, mohli by být čtyři. Dopadlo to tragicky, byl jeden. Já jsem vlastně tam sám už dva roky a ve skutečnosti jsem tam sám prakticky od začátku, protože pan generál Blažko prostě odmítl spolupracovat. Ty důvody jsem nikdy úplně nepochopil. On se cítil, jak si řekl bych, zneuznán. Já ty důvody znám. Nicméně zvolen byl, tak jako mohl nějak na to reagovat přijatelnějším způsobem, ale nebyla s ním řeč, nedá se nic dělat. No. Být tam sám není nic příjemného, prostě proto, že se to zvládnout nedá ani ve dvou, natož pak pokud je poslanec sám, protože ty materiály se nedají samozřejmě přečíst, tam pokud je člověk v jednom výboru, tak se to dá zvládnout, pokud je ve dvou, tak se to dá zvládnout s vypětím sil, ale prostě sledovat činnost ve všech výborech je naprosto vyloučeno. Takže o spoustě věcí se dozvím až teprve, když se o nich hlasuje na plénu vlastně. Jasně. Jo, takže často ne, že bych do toho mohl zasáhnout, protože když nejsem členem výboru, tak samozřejmě nemám možnost tam vystupovat, ale mohl bych třeba na to upozornit veřejnost dřív a mohli jsme na to nějakým způsobem reagovat předem. Jenomže to je právě byla ta spolupráce, která nebyla. Ano. A já si myslím, že vím, protože já jsem si o tom s panem generálem, než teda potom udělal tu zprostiárnu s tím podporou toho kandidáta po Kuberovi ODSky, když tam byl SPDácký kandidát, tak ta spolupráce skončila, protože přesně já nemám rád zrádce. A tam on to měl takový zvláštní pojetí, ostatně to říkal tady na Svobodném rádiu, já jsem tím byl překvapen, on ještě se vnutil s tou tezí, že řekl, no jakmile jsem zvolen, tak už nemusím na nikoho brát ohled. Jo, to si myslím, že jaksi zvlášť u vojáka člověk je překvapen. On totiž, a to jsem jim taky přiznal, když dostal tolik preferenčních hlasů, tak si myslel, že má právo být ve vedení SPD, přišel s tím na SPD, že když teďka byl zvolen do jeho parlamentu, takže že by chtěl být ve vedení SPD a on byl odmítnut. A to byl ten prvopočátek toho jeho, že od té doby, a to vím zase od Okamury, od té doby, co ho to plén, to, co to vedení SPD nepřijalo mezi sebe, nezvolilo, tak tam přestal docházet. On tam opravdu za celých 5 let vůbec nikdy nebyl potom. No tohle nevím, je pravda, že tam ze začátku jaksi byl zván, ale měli košovat. Byl tam jednou. No a myslím, že tam byl, nemyslím ve vedení, ale jako na, řekl bych, na takový pohovor s předsedou jsme chodili dva po nějakou dobu a on tam potom přestal docházet, tam ostatně jaksi panoval určitý nesoulad a tak dále, takže nedopadlo to dobře. A jak si bohužel v tomto... Ta spolupráce v tom Evropském parlamentu teda nějaká žádná. Ne, my jsme se zdravili,
A v posledních týdnech jsme se už ani nezdravili, protože dělal, že mě nevidí, no, ale dobře. Bude to tam mít těžké, protože když tam jste byl sám, alebo teďka tam budete taky sám, navíc tam zřejmě bude docházet ke změnám, a to dost podstatným, protože, pane doktore, jak si myslíte, že po tom prvním zasedání, jak vlastně budou vypadat ty frakce? Nebudou se měnit? Já mám takový matný dojem, že by se mělo ID nějak změnit na frakce nebo vzniknout nová strana. Takové ty náznaky už jsem slyšel. No tak jaksi různé národní delegace, ty partaje z různých zemí mají jaksi různé zájmy, různé požadavky a různé představy, ale ty všechny jaksi nepůjdou dohromady, takže některé prostě zvítězí a zvítězí většina, jak už to tak bývá. Ta většina spíš znamená to, kdo jak si představuje, kolik mandátů. Protože já jsem byl taky ve vedení, ale jako zastupoval jsem sám sebe. Jo. Ano. Jo, takže samozřejmě, když tam byl někdo za francouzské nebo italské členy, tak za ním bylo víc. 25. Ano, byla za ním síla. Byla za ním síla, takže samozřejmě asi nemůžu stěžovat, že bych nedostal prostor se vyjádřit, to ano, ale samozřejmě ta váha toho mého hlasu nebyla taková, no tak jsme z menší země, i když se zdůrazňuje, že jsme devátá největší z těch 27 počtem obyvatel, no takže dopadlo to takto a je potřeba se s tím vyrovnat, no. Já právě mám ty obavy z toho, protože 35 mandátů získala Giorgia Meloni a teďka nejsem jistý, možná, že ještě víc, 37 získala Marine Le Pen, jestli se nepletu. No já si to přesné číslo nepamatuju, ale bude mít nejvíc mandátů. No my jsme, když se ptáte na ty frakce, tak my jsme teď frakci ustanovili s tím, že má zatím 58 členů, oni píšou... Už ta nové zastupitelstvo, ano. Jo? S tím, že oni píšou, že jsme si polepšili, ale my jsme v tom minulém období měli až 74 členů. Jo? Ale k tomu je potřeba dodat, že těch 58 členů je z 9 politických stran, a dalších 11 uskupení se uchází o členství. Jo, určitě nebudou všechny přijaty, protože některé ty politické strany, třeba i zastupované jednou osobou, jsou poněkud kontroverzní. Já uvedu jako příklad prostě polského poslance, který hasicím přístrojem zapálil 9-ramenný svícen v sejmu polském. Což se vykládá jako antisemitismus a on to vykládá tak, že žádné náboženské symboly tam nepatří. Jo, jenže v případě tedy židovského symbolu se to vnímá jinak. Že? A taky řekl bych, ta forma, jakou se s tím vypořádal, je těžko přijatelná. Jo, takže tenhle ten člověk asi přijat nebude, jo, ale on je součástí nějaké koalice, takže je potřeba se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Jo, ale mohli bychom mít teoreticky, kdyby byli přijati všichni až 92 členů, jo, byli bychom třetí největší frakcí, ale asi všichni přijati nebudou. A uvidíme, jsou ještě velké skupiny poslanců, o kterých vůbec netušíme, kam. Jo, bylo s nimi jednáno, oni se nevyjádřili, protože čekají, jak se ty věci vyvinou. Takže ta skupina byla založena, ale ještě není zkompletována úplně, no, abych tak řekl. Takhle, v těch 51 je tam už počítáte i ty poslance Marine Le Pen? Ano, 58. 58. No. Marine Le Pen, takže ani s nima těch 71 potřebných není. Ne, je to těch 58, těch 9 jaksi politických stran, protože předtím, před vyloučením AFD jsme měli 40, po vyloučení jsme měli 48, no, ono jako nějací poslanci prostě odešli v
francouzští k Zemmourovi, němečtí k lidovcům, do lidovecké frakce, italští část jich také odešla, protože viděli prostě lepší perspektivu někde jinde. Finové odešli po jejich volbách celá ta delegace, takže jsme se zmenšili tímto způsobem a zase se jaksi zvětšíme znova. A uvidíme, jaká bude snaha, protože jsou tam i názory, že bychom se měli spojit s konzervativní frakcí, ale to je pochopitelně problém. Tam za Českou republiku byla ODS. Nevíme, jestli tam chce zůstat, nebo jestli teda půjdou k lidovcům. Oni se teda vyjadřují celkem jasně, ale to ještě neznamená, že to tak nakonec dopadne. Tady faktem je ten, teďka se vracím k další otázce, trošičku to uvedu, že já osobně taky nemám rád adoraci nacistických symbolů a nacismu, fašismu. Nemám rád adoraci Bandery, protože to je uznaný válečný zločinec na Ukrajině. Nemám rád pobaltské země, kde jsou nacistické SSáské pochody s těma lucernama. Takže se vůbec nedivím, že naštval lidi ten lídr německé AfD Kach. Německá AfD, a to vím přímo od člověka z vedení AfD, tedy navrhovalo Marine Le Pen, která se proti tomu vymezila, že vyloučí toho Krafta, nebo Kracha, že vyloučí z té frakce, nicméně Marine Le Pen rezolutně vyloučila celou AfD. Ovšem to nemůžu udělat sama, musí to udělat to vedení, které je ze všech těch členských zemí, a SPD se k tomu samozřejmě přihodila taky. A tak se ptám, jestli to nebylo trošku unáhlené, to AfD to. Samozřejmě, co se týče osoby pana Kracha, tak to je jasný. To je, no, ani to není jasný. Je, protože jakmile někdo adoruje SS, tak... Ne, a to, tam nikdo neadoroval SS. Tam prostě... On řekl, že nebyli všichni SSáci, že nebyli všichni špatní. Všichni, že nemůže říct, že všichni, kteří navlékli uniformu SS, byli špatní. Přitom, ale pane doktore, nezlobte se, teď vám skočím do řečení tomu jazykem. V norimberském procesu byla SS jednoznačně odsouzena jako válečná organizace zločinecká. Já s tím souhlasím, ale je potřeba si uvědomit, že prostě Německo má tento problém, že tam každý druhý má prostě mezi svými dědečky a pradědečky jaksi funkcionáře a jaksi NSDAP nebo dokonce příslušníky SS, což byly tedy elitní jednotky, a pro ně je to národní trauma, neže bych je tak litoval, ale je potřeba s tím počítat. No a když s ním dělali rozhovor, tak on se prostě, a já to neomlouvám, ale on se nechtěl distancovat v podstatě od Německa, od těch lidí. Jo, jako problém je v tom, že tady existuje ve všem dvojí metr. Jo, zaprvé, jestliže vám někdo položí takovouhle otázku, tak můžete odpovědět takhle blbě, anebo můžete odpovědět chytře a myslet si svý. Jo? Takže on odpověděl tímhle způsobem, bylo to nevhodný, bylo to před volbama, možná to prostě byla past a on do ní spadnul. Jo? Ale vedle toho tady máme ukrajinské nacisty, hákovýma křížema se to tam jenom hemží. Nahajlováním taky. Nahajlováním, pochodňovými prostě průvody, stavění soch válečným zločincům a tak dále a tak dále. A to je v pořádku. Jaksi školní výchova. To samé, jak jste říkal, po baltských republikách. Já když jsem tam byl v roce 2003, tak jsem byl překvapený, že se tam normálně běžně prodávají odznaky s hákovým křížem. Jo, jestli můžete koupit na náměstí. Nemluvím samozřejmě, nemluvím o tom, že se tam pořádají jaksi pochody k pomníkům válečných zločinců, jo, kde ti, kteří sloužili
i v SS divizích, protože všechny ty pobaltské republiky měly své SS divize. No a k tomu můžeme dodat, že své SS divize měla i Belgie a Švédsko a tak dále. Takže v podstatě... I Francie. I Francie, celá Evropa táhla na Rusa. Jo, ale nakonec jako se mluví jenom o Němcích. Jo, ty Němci byli špatní a ty ostatní, jak si, ty jsou úplně... No, tak oni vyprovokovali tu válku. Tam ty tam, ne, o tom není pochyb. Tam ty se tam přidali, až když byli okupovali. A teď je otázka, kdo tu válku vyprovokoval, protože to Německo těmi dohodami poválečnými bylo tak zničeno. Máte na mysli Versailleskou smlouvu. Ano, bylo tak zničeno, že tím přímo natáhli červený koberec nějakému demagogovi a ten se našel. Jo, takže je jako tady je otázka vždycky příčiny a následku. No a jako není náhoda, oni se snažili a ty tajné služby na tom pracujou, na to AFD něco najít. Jo? Takže tahle záležitost, kdyby něco takového řekl Ukrajinec, tak mu ještě volali sláva Ukrajině, jo? A mohl si to hajlovat a je to v pořádku. Ale protože to řekl Němec AFD, tak je to obrovský problém. Není to malý pochybení nějakého vyjádření, ale oni s tou je obrovský problém, protože bylo potřeba to AFD zlikvidovat. AFD měla preference až 30%. 35 dokonce. Nebo v některých zemích 35. A jako kleslo na polovičku. Ano, na 16. No, na 16. A i tak teda skončilo na druhém místě. A ve všech zemích bývalý NDR prostě vyhráli volby. Jo, takže bylo potřeba na ně něco najít a to se povedlo. Jestli vzpomeňte na to o Bystroně, našli takový nesmysl, že se vyjádřil pro nějaký jaksi ruský zpravodajství, který platili Ukrajinci. Úplně bezvýznamná organizace. Voice of Europe. Úplně bezvýznamná organizace. V životě jsem o něm neslyšel. A kdyby mě oslovili, já bych se k ním vyjádřil klidně taky, jako na tom není stresného. Podle mého názoru někdo se zeptá, dostane odpověď. Jo, oni z toho dělají, že prostě musíme každýho lustrovat, s kým mluvíme, proč. Jako já naopak se nebudu nikdy vyjadřovat, kdyby mě náhodou oslovili, což neudělají, pro týdeník Respekt, jo, protože jim je opovrhuji. A nepokládám je za seriózní. Ale když někoho vůbec neznám, protože bych se nevyjádřil, jakmile zjistím, že to moje vyjádření zkomolili, tak se pro ně nevyjádříme úplně jedno, jestli jsou ruský, americký nebo jaký, už se nevyjádřím. Jo, čili toto je strašný a navíc, že u něj našli zlato. No ale, jak si i ve vašem pořadu jsem tady slyšel, že to velmi, velmi důkladně německá policie jaksi zkoumala a zjistila, že všechno, co nabyl pan Bystroň, nabyl legálně. A zdanil to naprosto správně, to zdanil. No, zlato zdědil prostě po matce, která byla stomatoložka. Jo, čili tady není vůbec žádný důvod, ale to bláto, který na něj hodil a jeho prostřednictvím na AFD, to tady zůstalo. Jo, čili to byl smysl celý akce. No a teďka, jak je to s tím vyloučením? Vy víte, že ve Francii bylo před volbama, které byly extrémně důležitý. Jo, a samozřejmě okamžitě by řekli, no jo, ona ta Le Penová je ve frakci, kde je ten nacista. Takže ona se potřebovala před těma volbama od něj distancovat. Jo, ty důvody jsou ještě hlubší, to tady nebudu rozbírat, ale tohle to je podstatný důvod, který já rozumím, i když prostě já jsem byl proto, aby prostě ta věc se jaksi odsunula a řešila později. Jo, čili tady ty volby, a teďka víme, že tam budou i parlamentní volby ve Francii, tak oni nemají prostě zapotřebí, aby je někdo označoval jako nacisty. Oni je stejně tak budou označovat. Jo? To, jako máme extremisty, který tvoří skoro polovinu populace, tak to je takový divný extrém, jo? Když máte extrémní většinu. No. Jo? Ale to je ten podstatný důvod. Jo? Takže některé ty národní delegace byly proti tomu vyloučení a některé prostě byly pro. Takže jak si probala nakonec většina,
když teda nejsilnější představitelka paní Le Penová už se vyjádřila veřejně zcela jasně, no tak jako říct ne, bych musel zdůvodňovat, proč ne. Jo, takže jestli nám dneska... Ano, dřív, než bylo to zasedání, kde se to vyloučilo ve vedení, ano, to bylo to na to. Jo, takže dneska, jako když nám někdo toto vyčítá, tak je vidět, že prostě nedomýšlí tu skutečnost, že celá ta akce na toho Kraha byla účelová. Jo, jakkoliv prostě žádný velebení SS, to je nepřijatelný, jo, ale jako stejný problém mají Japonci, jako se svým válečným zločincem, císařem Hirohito a tak dále. Takže podobný problém by mohla mít řada dalších zemí. Akorát, jak si Čechům Němci nedůvěřovali, takže těch Čechů, kteří táhli na Rusko, bylo málo. Jo, byli takový, bylo jich málo. No a vypadá to, že to dneska chceme dohnat a jako prostě si vynutit nenávist tam, kde nebyla. Bude to mít jaké dopady, to vyloučení AFD? Kde teďka bude AFD? No AFD asi budou nezařazení a jak si uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Jo, že nebudou v žádný frakci, protože jako po tomhletom jaksi zveličeným skandálu, prostě říkám zase zveličeným s ohledem na to, jak se velkoryse přehlíží ten nacismus na Ukrajině. No. Takže potom asi žádná frakce je nebude chtít. Pane doktore, další věc. Co říkáte na to, že se do Evropského parlamentu dostali lidi, kteří z mýho hlediska, tak jak já to vidím, se o politiku nezajímali, nikdy nebyli nikam zvoleni, nepracovali v politice, ani na komunální, na krajské úrovni, ve straně, nic. A najednou se objeví jak Deus ex machina pan Turek a všichni jsou z něj tak vypatlaný, že dostal druhý nejvyšší počet preferenčních hlasů. Já si to vysvětluju tím, že se objevil někdo novej, a všichni lidi, a viděli jsme to už třeba, když přišly Věci veřejné, jak najednou získali, už předtím, když vzniklo uhelný sklady, teda Unie svobody, no, jo, tak vždycky přijde někdo nový a okamžitě mu naroste ten. Jak se na to díváte? Já bych to srovnal spíš těmi Věcmi veřejnými, protože no, ano, Unie svobody, tam vznikla vlastně jakoby odštěpení OBS. Já vím, ale taky ráze by vylítla. No, ale... Říkali jí 25% a byla ráda, když ve volbách měla potom ano, cenu. Do voleb to spadlo. No. Takže já si myslím, že tady se objevilo několik, řekněme, okolností, které spolu přivedly tuto politickou stranu k úspěchu. Oni prostě byli poněkud jaksi znechuceni tím, jak SPD vedla kampaň. Tomu se dostaneme ještě. Jo, to je jedna věc, takže si myslím, že hodně lidí odešlo od nás. Jo, potom byla velmi dobře vybraná ta osoba pana Turka, protože on vypadá jako, že je plný energie, je mladý, je mu 38 let, hezky mluví, čili takovým lidem se dá lecos odpustit, prostě nějaká minulost, nějaké jeho výroky, jaksi vulgární, minulosti, nebo to, že zase jaksi adoroval nacismus, jako naprosto nepochybně, tak to všechno se najednou bere jako nepodstatná okolnost. To jsou ty 2 metry, jak jste mluvil o Krachovi a o Ukrajině. No dokonce to, tady že se na to upozornilo, tak mu to zřejmě pomohlo, no. Jo, protože on se stal jakoby obětí nějakého házení špíny, ale to není žádné házení špíny. To jsou fakta. To jsou prostě fakta. No ale prostě lidem se líbil a jak si lidé mají rádi nové tváře, tak, mladé tváře,
pro někoho i hezké tváře, já nejsem ženská, že? Čili nevím, jestli by se mě líbila, takhle se mi teda nelíbí, no, protože on je, jak se říká dneska, samožer, jo, velmi, velmi samolibý člověk a pozér, ale jako řadě lidí to vůbec nevadí a jim to imponuje. Takže je, pane doktore, typický áriec. Jo, no to nevím, jestli je nejpodstatnější. Jo, kdyby byl Rom, tak by asi takový úspěch neměl. Že? Tak, takže uvidíme, co z něj vypadne, protože on zdůrazňuje, jak je úspěšný a jak rozumí motorům a podobně, tak určitě některým značkám rozumí velmi dobře. Má to zmapované a umí o nich hovořit. Pokud se jedná o jeho kariéru automobilového závodníka, to už je slabší, ale je pravda, že se pokoušel se prosadit v této oblasti. Jo, takže jako uvidíme, celá ta koalice má 5 členů, takže uvidíme, jak se prosadí. No. No, tam se dostal ta koalice, jako myslím, přísaha má členů víc, ale také ne mnoho, takže uvidíme, jak se to dál vyvine, ale fakt je ten, že prostě to časově měli velmi dobře vypočtené, ta kampaň byla dobře zaměřena na lidi, kterým toto imponuje a ty voliče prostě získali, to je neodiskutovatelný fakt. Ano, druhý jsme ji ztratili. Druhá nejvýraznější osobnost, nebo já bych řekl první nejvýraznější osobnost, když jsem sledoval tu kampaň, tak i když ji nemám rád, tak to byla Kateřina Konečná. Protože ta využívala, zaprvé taky tam kecela nesmysl, lidi na to skáčkali, už jsme se o tom bavili posledně, že slibovala, že založí novou frakci a takovýhle věci, je to nesmysl. Ale na druhou stranu, ona byla razantní, ona tu kampaň vedla tak, že oslovila spoustu lidí a natolik je oslovila, že někteří voliči SPD a naši posluchači jí volili. Oh. To znamená, tady jsme u otázky, jak se díváte na kampaň SPD, protože já podle mě to byla kampaň naprosto zbabraná, peníze se vyhazují na něco, co už dávno netáhne, mám na mysli billboardy. Protože... Tak billboardy mají svůj smysl, ale myslím, že jejich význam byl poněkud přeceněn, jak si s ohledem na poměr výdajů na jednotlivé položky a jiné věci byly jaksi poněkud zanedbány a hlavně chyběla nějaká koordinace a organizace. No. Protože ta byla svěřena jednomu člověku, to se prostě nedá zvládnout. Jednomu člověku bez peněz, jo, to se prostě nedá zvládnout. Takže... A někdo dovedl tu kampaň? SPD? Nevím. No tak za SPD ji prostě vedl člověk z Trikolory, protože SPD nikoho nenašla, no a jaksi on ale jakoby mu bylo svěřeno to vedení, ale jaksi nebyly mu k tomu dány jaksi potřebné pravomoci a prostředky, jo. Takže to se pak dost těžko něco vede. Budeme o tom samozřejmě víc velmi, jo, nikdo nepopírá, že to byly jedna chyba vedle druhý, to nikdo na to se prostě popřít nedá. Já samozřejmě bych mohl být rád, že jsem prošel, ale upřímně řečeno, jako z toho stavu jsem docela nešťastný. Může to dopadnout ještě hůř, že bych neprošel ani já, že by neprošel nikdo. Ale a k tomu moc nechybělo, protože 5,7%. No, jo, a někdo si stěžuje na Trikoloru, je to naprostý nesmysl. No, protože já si myslím, že nebýt s Trikolorou, tak jsme neměli ani těch 5%. Já si to myslím taky. Takže jako Trikolora, která nemá peníze, protože není v parlamentu, nedostává peníze za hlasy, nebo skoro žádný, takže jako se snažila jako maximálně v tom něco udělat a já jsem na těch našich akcích viděl celou řadu lidí z Trikolory, lidí jako talentovaných a docela zajímavých, kterých jejich zkušenosti se daly využít, ale bohužel k tomu nedošlo. Prostě jsme to dělali špatně, musíme se nad tím zamyslet, udělat analýzu a přijmout ty výsledky, což je nejpodstatnější. Objednat si analýzu, přečíst si ji, to ještě nestačí.
je potřeba jak si přijmout ty důsledky a jako velmi rychle zpět k nápravě. Jo, to se nedá nic dělat. Domnívám, zase... A pan předseda jako to ví, on to uznává. Jo, uvidíme prostě, jak to bude vypadat. Zítra jdu na předsednictvo a příští neděli bude mít politické grémium, které bude soustředěné na hodnocení voleb do Evropského parlamentu a samozřejmě jdeme do voleb do krajských zastupitelstev a je potřeba leco zlepšit. Já se domnívám, a znovu opakuji, je to můj soukromý osobní názor, že tam byla zásadní chyba při stanovení lídra pana Petra Macha. Řeknu proč a zajímal by mě váš názor. Za prvé je to člověk, nemám rád skokaný, on přišel do SPD jenom proto, aby byl volebním lídrem na Evropský parlament, do Evropského parlamentu, to je jeden. Za druhé nemám rád zrádce, on odešel od Svobodných do SPD, takže předpoklad, že přitáhne voliče Svobodných k SPD se nenaplnil, to je celkem logické. A za třetí a hlavní důvod, pan Petr Mach při vší úctě k jeho osobě, vzdělání, všechno, tak byl, já to řeknu na rovinu, jak já to cítím, leklá ryba. Nebyl to tahoun, nebyl razantní, neměl v sobě takovou tu pavlačovou drzost Kateřiny Konečné. Tu já nemám taky. Prostě mám jiný styl, jsem člověk, který má jinou strukturu osobnosti, s tím se nedá nic dělat, no. Ale myslím si, že jsem schopen něco nabídnout. Za vámi stojí práce, viditelná práce. On tam přišel chvíli předtím, než se nesestal jedničkou. No tak on z ODS odešel, vytvořil Svobodný. Od Svobodných odešel do Trikolory. Trikoloru jak si opustil. Pak dokonce pochyboval o tom, jestli v ní někdy byl, jo? Ačkoliv to musel vědět, že tam byl. No a jako pak nějakým způsobem okouzlil někoho ve vedení SPD, takže byl jaksi ustanoven. Mně se to týká, jo? Takže se mi to říká špatně, ale já jsem jako varoval, že to není dobrý. Jo? Taky se ukázalo při průzkumu, že ho zná jenom 15% lidí a to si myslím, že ta znalost spočívá v tom, že už to jméno někdy slyšeli. Jo, a prostě nebyl to dobrý nápad. Jo. A fakt je ten, že jako bylo možné rozpoznat, že on nevypadá jako někdo, kdo by měl být skokan. Já mám skokany rád, jo, ale musí to být skokani, který umí skákat, jo, a který jaksi mají nárok na to, aby poskočili. Jo. Tak potom bránit se lidem, kteří jsou talentovaní a jsou schopní někoho přeskočit, je chyba. Jo, jak je to hezky v tom filmu Někdo to rád horké, jak tam ten mafián říká, schopnýho člověka dole neudržíš. Jo? To jsou ty skokani, jo? A v tomhle případě v trochu jiné organizaci, ale prostě jako ty schopní lidi upozaděvá, tak jako to teďka dělá ODS, jak prostě se stavili kandidátku tak, aby tam nebyl nikdo, kdo by snad byl lepší než Vondra, což by nebylo tak těžký. Tak podle toho budou vypadat ty výsledky samozřejmě. Já tohle to jsem říkal Okamurovi ze Saňou, oba dva jsme mu to říkali ještě dříve, než se zveřejnilo, jaká bude kandidátka, a bavili jsme se o tom tady a my jsme to neříkali do rády, my jsme ho slíbili, tak já jsem varoval, já jsem říkal, že se mi to nelíbí. Pak jsem sem sice Petra Macha pozval, byl tady jednou a pak mě to mi říkal, abych ho pozval ještě, já říkám, mně se ten pořad s panem Machem, a znova nic proti němu nemám, nelíbil, protože já jsem z něj musel doslova tahat, pane doktore, každou odpověď. To nemělo k drive, nemělo to šťávu. To za prvé, za druhý, já jsem se moc divil, proč jste nebyl jedničkou zase vy.
No ne, jako mohl být jedničkou prostě někdo jiný, kdo je lepší než já. No, jo, ale ano. Prostě nikoho takového nenašli, tak tam dali někoho, o kom si mysleli, že je lepší než já. Jako ono upřímně řečeno, já mám svoje roky, jo, i když mě třeba nehádají, ale prostě mám svoje roky a tudíž já nejsem perspektivní, jo, po 5 letech, abych tam byl v 76 letech, to už asi nepřichází v úvahu, to je nesmysl. Takže naprosto chápu, že hledají někoho mladého a dynamického, ale v tom Machovi ho nenašli. No, nenašli. No, uvidíme, jak se z toho SPD poučí, protože to byl jednoznačně debakl. No pokud se nepoučí, tak nebude SPD. Ano, já jsem říkal, už jsem to říkal i v rádiu, v tom mém pořadu na dopisy, že pokud se SPD nepoučí, nezlepší, tak příštích v parlamentních volbách se nemusí dostat do sněmovny. Jo, takže tyhle ty volby totiž hrozně poškodili SPD, jméno SPD. Já řeknu ještě jednu takovou věc, která bude asi kontroverzní. Tak ono být úspěšný v vozovkách, úspěšný, to měřeno setrváním ve funkci. Jo, můžete být křivák a oni vás mají za úspěšného, protože jste tam dlouho, tak být úspěšný, na to stačí jenom jedna věc, nedělat chyby. Jo, a pokud děláme chyby, tak úspěšní být nemůžeme. A tohle to umí kdo? Andrej Babiš. Jo? Ano. To je člověk, který umí nedělat chyby, nebo jich dělá hodně málo. A to úplně stačí. Nemusí na to mít ani program. Jo? Stačí mu, že nedělá chyby. Ano, nedělá chyby. To je jako oportunismus v krystalické formě. Ano. To je prostě metoda přežívání, že vždycky říkám to, co oni chtějí slyšet, vždycky jsem na té správné straně. Každému přitakám. A každému přitakám, pokud je to pro mě výhodný. Ano, pokud je to pro mě výhodný. Jo, a tohle to on umí. Jo, a zdá se, že to stačí. Bohužel pro českého voliče, ano. Ale on našel i schopné lidi. Neříkám, že všichni v tom vedení jsou schopní, ale v některých případech si o to nemyslím, ale našel i schopný imponující osobnosti, není jich 50, ale prostě je jich tam pár, který to táhnou, on tam ani nemusí moc bejt, jako. Jo, za něj mluvit lidi, kteří umějí mluvit, jo, což bohužel v tom SPD takhle nefunguje a je potřeba to změnit. Já neříkám, že je potřeba to změnit v tom smyslu, že budeme takový nějaký nějaký a budeme vždycky se vyjadřovat podle toho, co chtějí lidi slyšet ve své většině, jo, protože stejně se nezalíbí člověk všem, ale prostě musíme se vyhybat těm chybám. Jo. To se bohužel nepodařilo. Mě docela překvapilo, že naprosto nejvíc preferenčních hlasů přes 171 tisíc dostala právě z ANO paní Dostálová, stala se jednoznačně největší vítězkou voleb. A druhý, to mě strašně překvapilo, byl Vondra. Ne, druhý nebyl Vondra, ale Turek. Jo, Turek. Vondra byl třetí. No. A za ním byla hned Konečná. No, ale je potřeba, a za Konečnou jsem byl já, jo. Za Konečnou jste byl já. Ale je potřeba, jako myslím, ne počtem preferenčních hlasů, ale procentem. Procentem preferenčních hlasů. Jo. Takže jako ono je ale prostě potřeba si uvědomit, že když má někdo celkově mnoho hlasů, tak z nich má třeba jenom 10% preferenčních, ale v absolutních číslech je to hodně. Jo. Takže já jsem měl stejně preferenční hlasů jako před 5 lety. Ačkoliv si myslím, že od té doby jako jsem trošku něco dokázal, ano. Ale prostě tím, že jsme měli téměř poloviční výsledek, tak tehdy jsem měl asi 11% preferenční hlasů, teď jsem měl 18, jo, ale na počet to bylo stejně, protože jsme měli celkově nižší výsledek. No, jako je to špatně, jo, to si řekněme, a je potřeba se tím jaksi hluboce zabývat, těch chyb je celá řada, je tady nebudu jmenovat, to je záležitost pro interní diskuzi, abychom si z toho vyvodili důsledky a prostě zlepšili svoji činnost. Jo, nedá se říct, že jak
to někdy vypadá, že za všechno může Tomio Okamura, jo, takhle to není. Ne, no. Já nedávám vinu Okamurovi, to ne, to, tam není sám v podstatě. Ale, no jistě, ale jako tak díl viny má, že jo, já jsem taky třeba mohl udělat víc, ale jako nesmíme dělat ty chyby, jo, těch chyb toho, co jsme udělali, bylo to špatně a neudělali, přestože by to bylo dobře, příliš mnoho. Tak teď se vrátíme se k tomu Evropskému parlamentu, tady jsme si řekli teda o tom, že to byly chybně to bylo udělané, to je bez, no tak kdyby to nebylo chybně udělané, tak byste měli úspěch, že jo. Ale zeptám se vás na druhou věc. Podle vašeho názoru, co vedlo k tomu, že i to stačilo, Kateřiny Konečné mělo dva poslance, má dva poslance. No to říkám, ale jako ten, kdo byl jaksi druhý, to znamená pan Dostál, ten by toho nedosáhl. Jo, ten by toho nedosáhl, protože já mám ke Kateřině Konečné jako řadu výhrad, ona i výroky, ve kterých se vyjadřovala lživě nebo dovolnicky, k mojí osobě je plno, já jsem jí řekl, ať toho nechá, že jinak budu nucen prostě kritizovat já jí, což teda dělám minimálně, protože to neprospívá nikomu, ale jako ona takhle vystupuje, neustále opakuje, že jsem nehlasoval pro snížení platů poslanců na polovinu, což ona navrhovala. Jo, to je vrchol populismu. Nikdo nebrání Kateřině Konečné a vždycky se jí na to budu ptát, aby polovinu svého platu dávala na dobročinný účely. Když tak. Má pocit, že to je moc, tak udělá dobře, když dá polovinu na dobročinný účely. Proč to nedělá? Proč chce, aby se všichni vzdali poloviny? Proč teda se nevzdá ona sama, aby šla příkladem? Prostě proto, že ona předem věděla, že to neprojde. A předem věděla, že ona na to bude poukazovat, tak ona je skvělá, že to navrhla. Jo, to je to vlastně svinstvo, ale je to účinné a jí to prospělo. A lidi na to slyšejí. Jo, takže tohle ona umí, je potřeba říct, že byla vždycky připravená, že reaguje pohotově, jo, svým způsobem i vtipně. Jo, takže to je pravda, to je všechno pravda. Jo? Čili ona byla tím tahounem, nebýt tam ona, tak se tam dva nedostali. No já no, možná bych řekl, ještě jeden důvod tam je. Ona moc dobře podle mého názoru věděla, že kdyby kandidovala s hlavičkou KSČM, takže by měla velké problémy se tam vůbec do toho parlamentu dostat. No by bylo prakticky vyloučeno. Jo. Přesně tak. Čili to takže ona si měla stačilo a už nikdo neříkal, že ona je v podstatě za KSČM, jo, a nikdo ji nebral jako komunistku, a přitom je komunistická předsedkyně. Ano, ale tak no, jako ale to je chytrý tak. Je to chytrý, je to jistá obratnost. A upřímně řečeno, někdo i napsal, a je to dobrý postřeh, že vlastně Kateřina Konečná vyhrála a KSČM prohrála. Ano. Tak ona říká, že vytvoří novou frakci. Ten pokus tady bude, protože já vím, že prostě paní Wagenknecht jaksi má podobné konzervativně levicové názory. Jo, já se přiznám, že já k ním mám taky blízko, ale nejdu tak daleko jako až k té demagogii jako sociální. A ještě se teda najdou další organizace, které k tomu budou mít blízko, ale jestli jich bude 7, to o tom pochybuju, aby mohli vytvořit svoji frakci. Ale někdo už jako to spočítal, že kdyby tam všechny tyhle organizace, které jsou relativně levicově konzervativní, se spojili, tak frakci vytvoří a budou mít 24 členů. A co to je? 24 členů ze 700. Ono taky otázka, pane doktore, kam přijde Fidesz? Fidesz tam určitě nepřijde, protože oni sami se pokládají za pravicově konzervativní. No ne, oni je vyloučili z lidové strany. Přesně. Ano. Jo. Takže kam, do které frakce oni se teďka napsou? Já nevím, řeknu, kam, kde nebudou, to jsou ty zbývající, nebudou u socialistů, nebudou v Rýňu samozřejmě,
Jo, nebudou u zelených, nebudou v levici, můžou být tak akorát v konzervativní frakci nebo v naší. My jsme s nima jednali, oni se nevyjádřili definitivně, takže uvidíme. A PiS? To je další otázka. No právě, proto se na ní ptám. Já si myslím, že ty budou v konzervativní frakci. No. Konzervativní frakci jako je ODS. Ano. No a máme tady Wildersa, který poměrně uspěl. Velmi uspěl. Ano, poměrně velmi uspěl. Ano. Velmi uspěl. Nemá taky on chuť někam emigrovat, někam do jiné frakce? Nemáte takové... Ne, naopak, on patří k zakládajícím členům té frakce ID. On byl i v té evropské politické straně, která združuje ty politické strany, kdy mají názorů k sobě blízko. Tam byl členem, ale jaksi v minulých volbách se nedostal. Takže tentokrát jako uspěl. A pane doktore, podle vás, zkušený politik hlavně z evropského prostředí, kam se napře Meloni? Kam půjde Meloni? To je, já nevím, já vím o tom, že si hodně komunikovala s Marine Le Pen, jednali spolu, přičemž tam mají, ale Giorgia Meloni je kamarádka Uršuly von der Leyen, bude ji podporovat na předsedu. Marine Le Pen ji zrovna nemusí. Jo, a přesto... A my máme ve frakci Salviniho. A vy máte ve frakci Salviniho. A nesmíte to ve vládě z Meloni. Je ve vládě z Meloni. Meloni, ale nemůžete mít dvě strany, protože to je fratéry Itálie. To se může změnit. To zásada jedné strany prostě platila a platí, ale možná platit nebude. Právě mě zajímalo, že bude 34 poslanců Meloni. Jedna výjimka už tady byla přijatá. Já vím. No. To byly Holanděni. Holanděni, ano. No. Ano, vím. Takže uvidíme. Protože kdyby se tam ještě dostali tu Meloni a jak jste říkal, 11 z těch stran, tak vy byste mohli být, když jsem si to tak počítal a říkám, nejsem v tom zběhlý, vy byste mohli být druhou nejsilnější frakci politovci. Kdyby to všechno vyšlo tak, jak... No třetí, jako jo. Protože ty socialisti jako si podstatně nepohoršili. Takže, spočítal jsem to teoreticky 92 hlasů, ale v nějaké analýze jsem našel číslo 98, nevím, jak k němu dospěli, jo. Prostě budeme mít určitě víc, nevím, o kolik, to nemůžu. Potřebovali bychom mít tu blokační menšinu, to znamená těch 72 poslanců, no. Já jsem právě si to tak počítal, ale žádnou analýzu jsem nedělal, a mně to vyšlo přes stovku, asi 103. No jo, ale prostě to jsem byl asi moc naivní, jsou protože... návrhy, abychom se spojili s konzervativcema, no ale nebychom byli s ODS-kou v jedné frakci, to není ani pro ODS-ku přijatelný, no tož pro nás. Jo. Navíc tam byl jeden jediný poslanec, kterým jsem z ODS-ky myslím, v Evropském parlamentu byl tam už můj inventář, pan Zahradil, s jehož některými názory a hlasováním jsem souhlasil. No, já taky, s některými. Některými. Jo, tak to je jeden z mála lidí, s kterýma jsem tam dokázal komunikovat. Jo, upřímně řečeno, já když jsem jezdil dřív do Bruselu z jiného důvodu, tak jsem se tam s ním občas potkal, protože s ním se dá mluvit, to je člověk, který má rozhled, inteligenci, jo, nemusíte s ním souhlasit, on na tom taky netrvá, ale není ztráta času s ním hovořit. Jako třeba já nevím s panem Vondrou, proto bych považoval za ztrátu času. To je ztráta času nikoli proto, že by mu chyběla inteligence, ale jeho zaměření je jaksi příliš zajímavé. Rozdílné od nás. Tak, kdy bude první, nebo kdy se budou ustanovat kompletně a definitivně ty frakce v Evropském parlamentu? Kdy se bude, víte, kolik vlastně těch jednání proběhlo? Já jsem neslyšel, že se to má konat 3. července. Jinak volit orgány se mají 16. července, takže uvidíme, jako, protože
tam je potřeba ještě jaksi vykonat i mnoho práce, tak někdo to nepokládá za práci, ale je potřeba jednat s celou řadou subjektů, jako vyjasnit si jejich postoje, z čeho jsou ochotní ustoupit, nebo na co jsou ochotní přistoupit. No a prostě se dohodnout, v jakém smyslu by byly přínosem. Ono totiž existuje a priori nedůvěra někomu, že tak znáte pana inženýra Uhlíka, myslím, že jste ho tady měl i. A to je člověk, který má názory velmi blízké našim, jenže on začínal u Kotleby. A to prostě... A má to tam. To prostě se někteří lidé neodpouštějí, i když jaksi nikdy jsem neslyšel nic, co by teda naznačovalo nějaký fašistický tendence, to ani omylem. Jo, fakt je ten, že někteří členové jeho hnutí Republika jsou poněkud kontroverzní v tom slovenském prostoru. Pan Uhrík, mimo jiné, aspoň to říkal pan Harabín a pan Marček, navrhoval, aby byl zrušen památník osvobození Bratislavy. To nevím. Tady to u mě říkali oba dva v rádiu. To jsem neslyšel. To před časem. Už před parlamentními volbami. Tak to mě teda zarazilo, jenom protože on, já jsem ho viděl na tom semináři Jirky Kobzy, mluvil dobře, a tak jsem si s tím, tak jsem se právě na to ptal a neslyšel jsem od pana Marčeka, ale ani od pana Harabína jsem neslyšel moc příznivé soudy na republiku. Já jsem nedělal žádnou hloupou analýzu a poslouchám jeho projevy a jeho prostě videa, ve kterých se vyjadřuje. A jak si v tom případě s ním souhlasím. Já nechci, jako se dřív dělali ty kadrový posudky, že někdo napsal, je to velmi slušný člověk, za okupace jsem ho neznal. Ano. Jo. Takže jako nevím. Jo, možná, že jako v případě pana Turka by se našli jaksi hloubkou analýzou další věci, nějaký nepěkný věci. Já myslím, že na mě by se nenašli a to mě jaksi činí klidným. Čert ví. Jako. Tak si ty co vymyslej. Oni to tak dělají, že si něco když tak vymyslej. No jo, to je normální. A já jsem velice zvědav teda. Další dotaz zase jako znalce. Já jsem byl přesvědčený o tom, před těma volbama, já byl moc optimistický. A tak jsem byl přesvědčený o tom, že ty, jak to naznačovaly všechny ty prognózy a ty články, takže ta vlastenecká fronta evropská, že bude silnější a že ta podvodnice s covidem a s Pfizerem Ursula von der Leyen, že jí zvoní hrana. Já jsem se teďka nedávno, jestli dneska nebo včera dočetl v pátek, že v podstatě má už dneska podle složení, které se moc nezměnilo, zvolení pro druhého pětiletého mandátu předsednictva, že to má celkem jisté. No tak ona před těmi 5 lety byla zvolena s převahou 7 hlasů ze 700. Jo, takže... To jsem ani nevěděl, že tak málo. No, to je velmi slabý mandát a jako byla vnímána jako kontroverzní. Jo, taky jako si velmi oddychla, protože ona si nemohla být jistá, jak to dopadne. A to opravdu to jako 1% náskok, to je zanedbatelný. No ale ty doby něco předvedla, jo. Ano, předvedla. Takže, že by to nějak mělo prospět jaksi v její podpoře. No ale tak, jestli dobře umí korumpovat, nějakým významným figurám něco nabídla jako protihodnotou za podporu, tak jako lecos je bohužel možné. No ale tak můžeme to brát taky tak, že jak se říká, všechno špatné je pro něco dobrý. Jakože ta skutečnost, že by zrovna tato pro většinu lidí těžce kontroverzní osoba se stala opět tedy předsedkyní komise, no tak to snad pro lidi musí být už budíček. Jo. Víte o někom, kdo by mohl konkurovat, kdo by byl proti kandidátem? No nevím, no tak musí to být někdo z lidovecké frakce. Mluvilo se o tom Holanďanovi, já nevím, jak se jmenuje, ale teďka mi to.
Navíc jsem se dočetl už složení toho předsednictva té Evropské komise, takže kromě bývalého portugalského premiéra, který je stíhaný za korupci, tak tam jsou samý ženský. To je taky zajímavý. Z pěti lidí je jenom jeden chlap. Jinak všechno to jsou ženy. Je tam ta litevská premiérka, je tam ta... No je to hrůza. Já jsem jaksi v minulém volebním období na funkci předsedy, ovšem předsedy parlamentu, jo, podpořil pana Zahradila, jo. Jo, protože jako takovou blízkost názorovou nevidím, ale on byl ze všech nejpřijatelnější, jakože bych měl ke všem značný výhrady, tak k němu jsem měl nejmenší výhrady. Jo. No a tady jako si myslím, že pro nás by nebyl akceptovatelný nikdo, koho navrhnou, jako ne, že bychom byli tak zarytě negativističtí, ale prostě proto, že to je člověk, který pochází jaksi nutně z těch globalistických kruhů, který v podstatě organizují světovou genocidu a hospodářský úpadek s cílem jaksi dosáhnout depopulace na země kouli, no to těžko může člověk podpořit něco takového. No já jsem strašně zvědavý, jak to dopadne. Já jsem nebyl moc optimistický, protože lidé volí konzervativně, oni mají tendenci volit stále stejně. No, no, no. To je známo z psychologie, že lidi mají tendenci stejně odpovídat, proto je problém, jak sestavit dotazníky, protože jak zařadíte ty otázky, tak podle toho dostanete ty odpovědi, protože když na tři otázky po sobě odpoví ano, tak z 90% problémů odpoví na čtvrtou taky ano a na pátou taky ano. Prostě proto, že tam je jako ten stereotyp odpovídat určitým způsobem. Tak ty otázky musí být jaksi rozhozeny tak, aby po těchto otázkách byla otázka, na kterou zaručeně odpoví opačně. Aby tam byl pozitivum, negativum. Aby zase ta další otázka potom jaksi byla hodnocena, abych tak řekl, vyváženě. Takže já jsem samozřejmě nečekal převrat. K posunu došlo, to jsem očekával a obával se a vyjádřil se v tom smyslu, že se obávám, že nebude dostatečný. Taky není dostatečný. Jo, ale k posunu došlo. A jak už jsem tady říkal minule, ještě podstatnější je, že veřejnost prakticky v celé Evropské unii je nespokojena s tím vývojem, což se nelze divit. A jak se i ti poslanci, i ti politici, kteří jsou zvyklí koukat, odkud letí facka, tak si na to dají veliký pozor a taky změní postoje. Změní postoje, aby nestratili podporu. Jo. Pořád ještě je tady tolik demokracie, ubejvájí, ale ještě pořád je jich tady tolik, že přeci jenom na těch občanech záleží. Takže si v tom vidím naději, že oni si nebudou moc dovolit jít úplně stejným směrem. Jo, jistě, proti lidem. Proti lidem, proti jejich zájmům a proti nějaký přijatelný budoucnosti. Tak vážení posluchači, blíží se nám 8. hodina. Já bych chtěl jenom upozornit, že po přestávce vyšet na 9, až se tady zase s panem doktorem Davidem sejdeme ve studiu, tak budeme odpovídat, nebo on bude odpovídat na vaše otázky. Takže pište, můžete už teď psát SMS-kové dotazy na telefon 731 720 756 a ve čtvrt na 9 budete moci volat samozřejmě i přímo do vysílání. Takže pane doktore, my si teď dáme čtvrt hodinku přestávku, pustíme tam nějakou muziku a protože jste jediný europoslanec za SPD, tak vám tady zahraju hymnu SPD. A potom přijdou další písničky. No a ještě tady věci zase budeme pokračovat. Ta hymna je pozitivní, jo? My jsme všechno udělali dobře, ale ta hymna je dobrá. Ano, je dobrá, mi se líbí, proto ji hraju. Ano. Ať je co není zrad a strach, ať naše země může zrát,
ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vám. Žalit jí férově rád, chránit svůj národ, svůj stát, chránit svůj národ, svůj stát. Žalit jí férově rád, chránit svůj národ, svůj stát, chránit svůj národ, svůj stát. Ať kvetou pouta rodina, ať víme, co se skrývá v dějinách, a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Společně procházet životem vojnosti, vykročit ke štěstí, cílit starostí a srdce do toho dát. Celé srdce do toho dát. Žalit ti férově hrát, chránit svůj národ, svůj stát. Chránit svůj národ, svůj stát. Žalit ti férově hrát, chránit svůj národ, svůj stát. Ještě jednou dobrý podvečer, vážení posluchači. Ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Ještě než se dostaneme, podívám se, jestli tady máme nějaké otázky. Máme tady pár jich, ale takže bych se zeptal z domácí politiky teď a mimo volna pro parlamentu. Přednedávnem nastoupil funkci slovenský prezident nově zvolený Pellegrini a tady jsem četl v diskuzích, že to je tragédie pro Slovensko, já nevím co ještě. Slováci zase na druhou stranu byli spokojeni. Jak vy vnímáte to zvolení Petra Pellegriniho prezidentem? No, je to člověk, který se vyjadřuje imponujícím způsobem, s jeho názory lze převážně souhlasit, a teď nebudu se pouštět do nějakých podrobností. On zdůraznil důležitost členství v Severoatlantickém paktu. Já si nejsem jist, nakolik nás chrání a nakolik nás ohrožuje. Ano, to já taky ne. Ale jako jinak je to určitě pozitivní posun ve srovnání s předchozími prezidenty dvěma, ano, abych byl přesnější. Ano. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Co říkáte na to? Já jsem se dneska dočetl poprvé od toho nešťastného atentátu na premiéra Fica. Promluvil ten ošetřující lékař, který mu de facto zachránil život. On říká, že to bylo devastující, měl pětkrát prostřelené tenké střevo. A říkal, že kdyby neměl pan premiér Fico takovou skvělou fyzickou kondici, takže většinou ty lidé vykrvácí dřív na následky toho zranění, než se dostanou do nemocnice. Tak jak vy vnímáte
v podstatě za prvé ten atentát a za druhý, jak se z toho pan premiér Fico poměrně rychle zotavil, protože za nedlouho má být už v televizi. No tak já samozřejmě nejsem schopen posoudit závažnost toho poranění, jednak nejsem specialista, ale ani jsem neviděl, řekl bych, lékařskou dokumentaci, z které by se dalo posoudit, jak závažné to zranění bylo. Ostatně četl jsem, že to jen tedy lehce minulo důležité cévy, což by mohlo vést k krvácení, takže jste říkal nešťastný atentát, on to byl jako šťastný atentát v tom smyslu, že ho přežil. No takhle, já myslím nešťastný jako nešťastná událost. Já vím, no tak ale přežil. On to nejenom přežil, ale zdá se, že je docela dobré kondici. Takže samozřejmě pokud byl dobré kondici předtím, i když víme, že měl operaci jaksi na srdci. Ano, bypass. Já mám bypass, takže i přesto tedy jako to překonal. Co se týče Slovenska, Slováci pan premiér Ficem prohlásili už před tím atentátem, že je potřeba, aby se, a mám teďka na mysli nakupování fosilních paliv, tedy ropy a plynu, ano, aby Slovensko nemuselo přecházet, podobně jako Česká republika, přes 3-4 překupníky, čímž se to zvedá, že si chtějí vyjednat, podobně jako to má Maďarsko a Rakousko, přímé dodávky. Jak se vám jeví tento postoj premiéra země, která je členem NATO, členem Evropské unie, o niž víme, o těchto dvou organizacích, že jsou zavilými nepřáteli Ruska jako takového? No, jako Spojené státy jsou zavilými nepřáteli Ruska, ale pořád od Ruska nakupují celou řadu komodit, jo? Takže jako kšeft je kšeft. A to jaksi nepřátelství, které může být motivované velmi různě, je něco, co stojí vedle, takže uvidíme. To je jinak ta válka, co říkáte na tu mírovou konferenci ve Švýcarsku, kde nebylo pozváno Rusko a tím pádem tam nepřijela ani Čína a Indie a navíc to prohlášení nepodepsali státy zúčastnivší se, ale zároveň členy BRICSu, tak to nepodepsali, kde oni v podstatě podepsali to, že by Rusko se mělo stáhnout ze všech ukrajinských území. Jak se díváte na takovouhle konferenci, o které ruská strana ústy tý mluvčí Zacharovový prohlásili, že to byla mídlová bublina, která praskla? No tak samozřejmě to byl propadák a dalo se to předpokládat, takže jsem spíš překvapen, že jaksi navzdory tomuto očekávání tu konferenci vůbec zorganizovali. Já jsem zase, a přiznám se teda, z ruských zdrojů se dozvěděl, že v zákulisí se jaksi hovořilo o jiných variantách, než byla ta varianta Zelenského, která je naprosto nerealistická, to znamená všechno vraťte a zaplaťte reparace. Ano, zaplaťte reparace. Jo, no, tak to jako asi tomu nedojde, jo, za podmínky, kdy zase Rusku zabavují majetek a jaksi zabavené nebo zmrazené finanční prostředky, tak asi, asi jasně ten Západ jako nebude už určovat pravidla pro celý svět, jo, to je prostě zřejmé. Takže uvidíme. Tak jdeme na otázky, když se potom vrátíme k dalším otázkám. Dobrý večer, pane Davide. Vy jste byl můj favorit a mé slovo jste dostal. Ovšem hodně mě jako voličku SPD zklamalo vedení SPD a připojili se k Le Penové o vyloučení AFD. Všichni museli vědět, že je to politické zastavení úspěšné strany. Hezký večer, Sylvie z Ústí. Ano. Tak my jsme o tom hovořili už. No, Sylvie z Ústí má pravdu a já jsem se snažil to vysvětlit. Ano, už jsme o tom hovořili. Jako
Pokud má člověk, řekněme, omezené znalosti toho prostředí, tak se mu některé věci mohou jevit jako zvláštní a neočekávané. Pane doktore, není to taky, je tady známé, že o nadvládu nad Evropou už přes 200 let soupeří Německo s Francií. Mám na mysli kontinentální Evropu. Ano. Nebyl krok Marine Le Penové vzhledem k tomu, že vyloučila celé SPD, musela vědět, že jí klesnou preference všelým způsobem AFD, nebylo to vedeno snahou oslabit sílu Německa a zvednout sílu vlastní země na ovládání toho té Evropy, Evropské unie? No tak jako diplomat bych měl odpovědět no comment, jo. No. Ale ve skutečnosti pro francouzské uši to zní dobře, když je Německo oslabeno. Jo. Co si budeme zastírat? Takže i tento motiv tam hrál asi pravděpodobně určitou roli. Já mám totiž osobní zkušenost. Ne z politiky, ale my když jsme byli se podívat ve Francii, v Paříži, tak jsme se ztratili, jsme šli pěšky. A já jsem se ptal takové starší paní, blbec, jsem se jí ptal německy, kde tady je nejbližší metro. A ta paní, to byla paní, který v té době bylo tak 75, jo? To znamená, že ve věku, dnešním, tak se jenom otočila, odplivla si a beze slova odešla. To znamená, já jsem si říkal, no jo, ty jsi se ptal ve Francii německy, jo? Oni mají rádi Němce, že jo? Nehraje roli i tato nenávist Francouzů jako národa vůči Němcům? Já nevím, jestli toto platí, protože Štrasburg, který si píše, že je hlavní město Evropské unie, tak je v Alsasku. A tam jaksi polovina lidí mluví německy. A někteří, no tak všichni umějí taky francouzsky, ale mezi sebou mluví německy. Jo. A já tam bývám ubytován u pana Fischera, který je jako typický Němec. A i ta kultura, včetně stravování a tradiční oblékání, je německá. Jo. Takže potom, ale když jdete na hřbitově v Alsasku, tak tam vždycky na každém hřbitově je takové čestné místo, kde na těch nárobcích je napsáno padl za vlast. Ano. A jméno je třeba Pierre Miller. Francouzsko-německé. Jo, všichni skoro mají příjmení německý, velmi často křestní jména francouzská a padly za vlast, kterou je Francie. Jo. Jo, čili je to teda, vypadá to, je to takový schizma. Je. Když se tady hovořil o tom, já bych se k tomu rád vrátil, protože tam je počátek všeho. Versajskou smlouvu. Už když se sepisovala Versajská smlouva, která se podepisovala dávno po uzavřeném příměří v Compiègne, tak už tam byli někteří politici tehdejší, kteří tvrdili, že na popud Francouzů jako vítězů války v Evropě byla ta Versajská smlouva postavena tak tvrdě, že v podstatě Německo nebylo schopno ty povinné reparace platit, což vedlo teda k obrovské inflaci, výmarská vláda, víme, že ta se s tím potýkala úplně, v podstatě nesla s ním nic dělat. Měl jsem známku poštovní za miliardu marek. Ano. Takže v podstatě není to tak, že Versajská smlouva na popud Francouzů, jak se to říkal, k červeným kobercem přivedla k tomu nacismu. Je to tak, protože politik má myslet, dobrý politik musí myslet na několik tahů dopředu. Blbý politik myslí jenom na ten tah, který se chystá udělat, ano. Děj se, co děj. A pak se může divit důsledkům. A v televizní diskuzi prostě jsem říkal, že
jak si ta agrese Ruska vůči Ukrajině byla provedena poté, co Ukrajina deklarovala, že vstoupí do Severoatlantického paktu a Rusko v tom vidí ohrožení. A na to mi bývalý ministr spravedlnosti pan Pospíšil řekl, ale přece Ukrajina je samostatná země, může si dělat, co chce. A já jsem mu řekl, každý si může dělat, co chce, ale musí myslet na následky. Když si dělá, co chce a nemyslí na následky, no, tak se těch následků dočká. No a tady to bylo zřejmé. Ta deklarace byla provokací po 8 letech ostřelování civilní čtvrtí v Doněcku. Tak se čekalo, kdy ti Rusové tedy si, jak dlouho se ještě nechají líbit, a my si to pořád nechali líbit, no tak se muselo jaksi přejít na jaksi tvrdší metodu provokační, na kterou už nelze nereagovat. Čili jako ta akce a reakce, ta funguje všude, nejenom ve fyzice. Pane, to je další taková věc, by mě zajímal váš názor. Prezident ukrajinský Volodymyr Zelenský tam v tom Švýcarsku prohlásil, že Ukrajina požaduje navrácení všech území, včetně Krymu, Donbasu a Luhanska. Ale pominu teďka Donbasko, Luhansko a Doněck, ty republiky, ale o Krymu. Krym přece hlasoval, v tom referendu vyhlásil v souladu s ukrajinskou ústavou. Protože Krym měl i v ukrajinském státu měl výsadní postavení autonomie, měl vlastní parlament, byl samozřejmě zákony podřízený, ale měli tam právo v ústavě zakotvený referendum. Obecně platí, že jako můžete mít stokrát pravdu, důležitý je, jestli někdo uzná. Jo, čili tady prostě vše proběhlo nějak, pravděpodobně možná v souladu s pravidly, ale na té druhé straně není ochota to uznat, že se to jaksi nehodí, no tak, tak to prostě je. No pak ale ta válka nemůže nikdy skončit. A tady vždycky soupeří dva principy. Jeden princip je zachování územní celistvosti, jakože ten, kdo právě vládne, má nárok na celou zemi. No a druhý princip je právo národa na sebeurčení. No tak jako pokud uznáváme oba ty principy, no tak některé problémy je těžko rozhodnout, když ty principy jdou proti sobě. No tak právě. Co tam máme za otázky ještě? Máme tam otázky, ale moc jich není. Další. K tomu se ještě chci vrátit potom jednou. Dobrý den, zdravím vás oba. V diskuzi jsem četl, že za ODS se dostala do Evropské unie celá rodina. Vondra, jeho bývalá milenka Vrecionová a jejich společný syn Krutílek. Je to pravda? Pokud ano, tak to určitě nebude náhoda. Pepa z Ostravy. No, že by byl Krutílek, jejich syn, to o tom nevím. Já vím o tom, že měl pan Vondra s paní Vrecionovou nemanželského syna. Ale to je všeobecně známo. Ale jestli se jmenuje Krutílek, to nevím. No. To já o tom silně pochybuju. To taky to nevím. No, to silně pochybuju. Každopádně mě překvapilo, že pan Vondra dostal tolik preferenčních hlasů. Jo, to mě teda překvapilo, protože v minulých... Tak je to sympaťák, ne? Ohromně. Já se chci vrátit ještě k té, pak půjdeme na další otázky, nech tam moc není, k tomu právu na sebeurčení. Jak je ten, ty progresivisti, ta globální moc, jak používá v těch médiích, protože to vládne médiema, dvojí metr úplně viditelně. Uplatnili nárok na sebeurčení v Kosovu, aniž by tam proběhlo referendum. Uznali Kosovo, mimochodem Česká republika ústy Karla Schwarzenberga, pardon, jako jedna z prvních, pokud ne první nebo druhá země. Tak tam to uznali, ale na tom Krymu to neuznávají. Tady je vidět ten dvojí metr. Ten platí i v Evropském parlamentu.
No, to je jenom jeden metr, a to je ten jejich, že? No. Takže oni ho použili tímhle způsobem. Co k tomu dodat, tak to prostě je, no. Ale, tak jdeme na další ale otázku. Ale jako a... právo národa na sebeurčení, to nebylo ani žádným způsobem jaksi ověřeno. Nicméně ověřovat to nebylo nutno, neboť po válce tam Albánců bylo 15% a teď jich tam bylo přes 80% jako v té době. Jo, to znamená, jestliže albánská žena má 8 dětí a srbská 2, no tak po třech generacích ta situace vypadá úplně jinak a myslím si, že to je taková laboratoř, jak dopadne celá západní Evropa a možná i východní, jestli ano, budeme bránit. Možná i východní. Tak máme tady další a je to poslední otázka, kterou tady mám. Pánové, oběma vám fandím a panu Davidovi blahopřeji, ale raději, ať je tam konečná než Vondra. Kolář, jež nechal osadit generála Koněva, jež byl mimo jiné oceněn nejvyšším americkým vyznamenáním, a takový Zdechovský, pirátka Nerudová, můžete mi prosím analyzovat, kdo je volí, když životní úroveň nás všech díky této vládě spěje ke krachu a snad by jim nevadila ani atomová válka? Děkuji za odpověď, Vašek. Paní Nerudová není za Piráty, ale za STAN. Ano, ano. Za Piráty se tam dostala jediná paní Gregorová. Ano. Takže paní Nerudová, no tak paní Nerudová. Já myslím, doktore, že je jedno, jako za koho tam je. Ona je natolik výrazná osoba, jako natolik vyniká, že si myslím, že to celkem není podstatný, jako za koho tam je. No a teď jsem se dočetl, to by mě zajímalo váš názor. Kdo ty lidi volí, se ptají. No, no, kdo je, no tak volí? To je řečnická otázka, prostě volí lidé, kterým se to buď to líbí, nebo jsou, řekněme, dezinformováni médii hlavního proudu. Já jsem tady před chvilkou říkal, že ty nástroje těch globálních mocností ovládajících svět, tak jsou celkem jednoznačně média. Protože to si pamatuju, že už ke konci 19. století, začátkem 20. století, prohlásil jakýsi americký Barnum, že kdo není v novinách, jako by nebyl. To platí pravda. To dodnes. No, dneska už to nejsou papírové noviny. No, nejsou, ale média. Kdo se nedostane do povědomí veřejnosti, pro tu veřejnost neexistuje. Přesně tak. A naopak. Jo, takže je možný vytvořit jaksi osobnost téměř z ničeho, jako tím, že se o něm opakovaně píše. To je známá skutečnost. Bys paní Čaputová, paní Nerudová. Ono to jaksi nemusí platit do nekonečna, proto je potřeba ještě zavést cenzuru, jo, aby byla slyšet jenom ta správná média a v nich ty nejlepší hlasy, ty nejlepší z nás do národních výborů. Já zase dokonce dočetl, na našem mainstreamu názor nějakého toho odborníka, psali to novinky.cz, abych uvedl zdroj, že po tragickém dvouletém období české komisařky Jourové za ANO zvolené, by tam měl přijít někdo lepší. A teďka by mě zajímalo, jak to, že celých 10 let se o Jourové jako o tragické osobnosti nepsalo, a teď se o tom píše. No snad tragické působení. Snad proto, aby jaksi vynikla ta osoba nominovaná tou nejsprávnější vládou. Mně se ty diskuze líbí a už několikrát jsem dostal v médiích hlavního proudu otázku, koho bychom teda chtěli, když se nám nelíbí ty navrhovaní kandidáti. No a upřímně řečeno je to celkem jedno, protože což o to, ale přece ten komisař nemá dbát na národní zájmy, ale na zájmy Evropské unie. Ano.
Takže koho budeme hledat, někoho, kdo bude ignorovat naše zájmy, jo, tak jako takových lidí by se našlo, kteří za ty peníze jsou ochotní ignorovat národní ale zájmy. Ona to Jourová několikrát řekla, že ona prosazuje zájem Evropské unie a nikoliv České republiky. To je její povinnost. Jo, takže je to její povinnost, takže ona dělá jenom svý povinnosti. Tak máme tady telefon, tak si vezmeme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím do Starého rádia, pana Kapala a samozřejmě pana čerstvého opětovného pana poslance, europoslance Ivana Dvora, skvělého. Chci mu poděkovat za perfektní jako práci za minulé 5 roků. Těším se, že to ještě zvládne v také samé kondici a ve zdraví a v nasazení jako to minulé a bude nás informovat. A chtěl jsem říct, že jsem řídil auto, které jelo 5 voličů a všichni SPD 100% účast, u nás v okresku 10%. Bohužel jsme ne z důvodu, aby manipulaci jsme nedávali kroužky, aby jako křížky, takže se to zase přiznám, ale stejně tam byly 2 hlasy, jediné 2 hlasy byly neplatné pro SPD u nás v okresku. A chtěl jsem říct, že lidé ve Francii to trvalo 25 let a Le Penová vyhrala, než Le Penová drtivě vyhrala. Jaký má na to pan Ivan David názor, že teďka už je pozdě a jestli u nás už taky nebude pozdě, že lidé neprozřeli. Díky za perfektní pořad, přeju všem krásné léto a posluchačům taky a i panovi Davidovi hlavně zdraví a se vám ve všem daří a buďte furt při nás. Mějte se, naschle. Naschle zatím. Tak slyšel jste? No děkuju za přání, no ale je pravda, že my teprve za nějakou dobu zjistíme, jestli dnes jsme 5 minut před 12 nebo 5 minut po 12. Prostě z hlediska toho, jaká je dynamika těch jevů, takže to zhoršení, včetně teda zavedení cenzury, jaksi omezení svobody slova, může přijít velmi rychle, velmi razantně a myslím si, že jako pokud nebudeme mít prostor jak si oslovovat veřejnost, tak prostě jako v každém totalitním státě může tady existovat jednota, ve které jsou všichni skoro nespokojeni. Ano, ale budou mít zavřená ústa a nebudou slyšet pravdu nikde. No, pane doktore, vy jste řekl, že nevím, jestli je za 5 minut 12 nebo 5 minut po 12. V západní Evropě už je 5 minut po 12, protože já jsem se dneska dočetl na iDnes, že německá vláda jedná s Uzbekistánem o vysídlování Afgánců, nelegálních Afgánců z Německa přes Uzbekistán do Mongolska, teda do Kábulu, no. Do Afghánistánu. Protože s nimi Talibán nejedná. Důvody jsou tom, že den co den jsou 4 napadení nožem etnických Němců. To jsou 4 v průměru. Přitom tam jedné z těch 3 nebo 6 útoků končí smrtí toho napadeného. Dál ten důvod byl ten, že policejní ředitel Německa prohlásil, že policie v ohromnou akci zadržela 2 gangy, arabský a afgánský, který se chystali nějaký válce. Nebyl tam, pane doktore, ani jeden člověk z jedné i druhé strany, který by neměl u sebe nůž, ale žádný kapesní nůž. To byly vojenské útočné nože, byly to dýky a všelijaký tyhle ty speciální nože, které se prodávají ve speciálních prodejnách. Toto všechno varuje SPD celá léta, že se to k nám sem valí. Jak vy se díváte na to podepsání Rakušana toho migračního paktu, který nám to sem bude cpát? No tak ten migrační pakt, někdo říká, že nic neřeší, tak on skutečně něco řeší, ale pouze jednu věc, a to je, umožňuje těm západním zemím, aby takzvaně relokovali ty přebytečné
zvláště obtížné nebo neužitečné imigranty do východní Evropy. A nebo si jako můžeme zaplatit, budeme platit jejich náklady na péči. Ty náklady zatím jsou stanoveny tedy na asi 500 000, ale to není konečná částka, takže se to může vyšplhat do daleko vyšších částek. Takže prostě je to záležitost, která se bude ještě dál řešit, jo, protože to sice bylo schváleno. Ano, bylo. Ale samozřejmě bude potřeba dosáhnout korekce. On totiž jaksi v těch návrzích mimo jiný je zásada nenavracení. Jo, takže tvrzení, že se řeší navracení, je, nebo že to je taková drobnost, kterou je třeba dořešit, tak ne. Je tam výslovně deklarována zásada nenavracení. To znamená, že každého, kdo sem pronikne, je potřeba si nechat až na výjimky. Mm. Jo, to jsou třeba osoby, které už spáchaly trestnou činnost, byly usvědčeny, byly vyhoštěny a jak si znova žádají, protože mohou znova a znova žádat o azyl, tak znova žádají o azyl, tak jim může být odmítnut, ale je velmi obtížné se jich opravdu zbavit, protože to jsou osoby, které nejsou identifikovány, není zřejmé, odkud přišly, a většinou se spoléhá na jejich tvrzení, jaký mají původ. No a ty země, odkud odešly, jsou rády, že se jich zbavili. Jo. Takže jako já bych zdůraznil, že ne všichni imigranti jsou nebezpeční, nebo obtížní, nebo nepřátelští. Nicméně hlavní otázka je, jestli je tady skutečně potřebujeme, kdo je tady potřebuje a k čemu. Jo, já si myslím, že ne, že bychom měli mít možnost rozhodovat o tom, kdo sem k nám přijde a kdo ne. Tak jako to tvrdí Orbán. Protože je pravda, když se říká, že emigrace vždycky byla, vždycky bude a je přirozená. Jo, je to i zvířata, která prostě spotřebovala svoje zdroje na území, kde žijí, tak migrují. To je opravdu normální, ale taky je normální jaksi hájení teritoria. To je stejně normální jako ta imigrace. Takže tady je potom konflikt jaksi toho zájmu přijít a využívat zdrojů z jiného území a snahy uchovat si zdroje pro sebe. To je pravda, to hájení území, to mají zvířata zakódované taky v sobě, je to tak. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím do skvělého svobodného rádia. Chci se zeptat, co se novinářů týká. Zdá se, že pořád platí výrok Miloše Zemana o tom, že novináři v této republice jsou pitomci. Hnůj a fekálie. Co si o tom myslíte? Zdraví Stanislav. No tak je to povolání, které přitahuje určitý typ lidí. To neznamená, že jenom je. Ale přitahuje to lidi, kteří touží pomoci bez odpovědnosti. Oni se neodpovídají jaksi veřejnosti, oni se odpovídají svému zaměstnavateli. A jinak já ty generalizace nemám rád. Jo, já se pamatuju, že jsem jednou hovořil v předsálí jaksi jednacího sálu poslanecké sněmovny, když jsem byl poslanec před minulém století, tak jsem tam hovořil s jedním novinářem, kterého jsem znal od vidění, protože tam stále postával a občas s někým pohovořil. Byl celkem nenápadný a dal se se mnou do řeči. A já jsem zjistil, že ten poslanec, že ten novinář ví všechno. On ví všechno ze všech stran, protože mu všichni všechno řeknou, neboť se právem spoléhají na něco, proto mu to řeknou. A ten novinář byl inteligentní a sympatický a já jsem mu říkal, a když tohle to všechno víte, proč to nenapíšete? A on řekl, to už by mi nikdo nic neřekl.
Jo, čili jako my máme v úzovkách šanci se dozvědět jenom to, co je přijatelné pro zaměstnavatele novinářů bez ohledu na to, jestli jsou chytří nebo blbí, jako slušní nebo méně slušní. Ano, tady ale za mě, když jsem byl já mladý, tak platilo, než mě vyhodili, že kdybychom napsali něco, co není pravda, tak bychom měli průšvih. I za minulého režimu měli bychom průšvih. Byly věci, které se nesměly psát. Řeknu příklad. Jel jsem do Ústí nad Labem, jsem byl poslaný, abych napsal článek o lihovaru v Krásném Březně. Já jsem to napsal, jak to, co tam jak mělo být, tam bylo, ale pak jsem tam napsal pasáž o tom, zatímco ty výrobní linky jsou v perfektním stavu, tak ten barák vypadá, že spadne, jak je neudržovaný a to. Takže to dopadlo nakonec tak, že ten článek mi nevyšel. Jo, protože jsem napsal něco, co se nesmělo psát. Ale dneska se píšou vyložené lži. U nás tady byla paní Kristina Ciroková ze Seznam zpráv. Zazvonili. Nejdřív se mě snažili dostat přes telefonu, já na ně nereagoval. A když jsem šel teda k té brance, ani jsem tam nedošel, jenom jsem vyšel z té verandy, tak říkám, co si přijou. A oni řekli, že jsou ze Seznam zpráv, tak já jsem se otočil a šel jsem zase ty tři kroky do té randy zpátky, zavřel jsem dveře, mezi tím vyskočil chlapík a natočil mě a najednou se tam o mě objevily věci, které jsem vůbec neřekl. Protože já jediné, co jsem řekl, co si přejete. A když mi řekli, že jsou ze Seznam zpráv, tak jsem se otočil dveře a šel jsem. No, s tímhle tím má jaksi málo lidí zkušenost osobní. A proto tomu nevěří. Jo, mají pocit, že to je výmysl, že prostě těm novinářům křivdíme, že jako moc pěkný je název knihy spisovatelky Věry Noskové, tak nějak se jmenuje Před sebe nám nelhali. Jo, z toho lidé prostě vycházejí, ale oni nám samozřejmě lžou, jo, za to jsou placeni. Tak oni šíří dezinformace a ty dezinformace jsou podvodem, protože se snaží jaksi vzbudit jaksi dojem, jak ty věci jsou jinak než ve skutečnosti, se zřejmým účelem dosáhnout prospěchu. Ale ten prospěch pro ně je, že dostanou teda svůj gáži, ale někomu jinému to prospívá k jiným cílům. Jo? Takže ty za to dostávají peníze ty noviny, za který oni kopou. No samozřejmě. No. To, to samé se mi stalo s panem Kundrou, který musel řekl do telefonu, že se s ním nechci bavit. Jo, že já s váma se bavit nebudu. Nic víc. No. On přišel sem, aniž bych to tušil, přes plot mě fotil, když jsem štípal dříví kalačem, ještě to jsem ještě byl při síle. A on si vymyslel, že jsem mu řekl, že se s ním, že stojí všichni za hovno a to takové věci. Já jsem mu řekl jedinou větu, s vámi se bavit nebudu. A on si tam vymyslel celý článek, kdo to na internetu někde to vysílo potom, jo? Takhle oni to dělají. Takhle oni to dělají a jak říkám, veřejnost většinou není ochotna tomu věřit, anebo říkají, ty chudáčku, no. oni o tobě napsal něco ošklivého, tak se rozbreč. No, ale jako takhle je oblbována veřejnost nepravdivými informacemi. Tady, jo, jako, že já řeším si svoje problémy, že o mě někdo napsal, ale to nejsou moje problémy, to je problém té společnosti, to, co oni píší lživého a jak ovlivňují veřejnost. On tady není chce, můj problém. Pan Kunda napsal, on tady chce mluví do rádia, a přitom tady štípe dříví. Jakoby na tom něco bylo špatného, že se přištípal na zimu dříví, že jo? Jdeme dál. Jo, a taky tady ještě odpověď je tomu dotazu. Ano, pan prezident Zeman měl pravdu. Já jsem přesvědčený, že mainstreamoví novináři jsou většinou žumpózní. Tak. Já se pamatuju na jednu novinářku, nebudu ji jmenovat, která, když jsem byl ministr, tak mi telefonovala asi o půlnoci. Plakala a byla
naprosto božrala. Já jsem si to myslel. a říkala, pane ministře, já mám kvůli vám problém. A já jsem říkal, jaký problém kvůli mě máte? Vy jste o mě napsala pěkný svinstvo. No, oni mě vyčítají, že jsem byla moc měkká. No. Jo, tak to je ten problém. Ano, ano. Jo. No. Ještě mi telefonuje. Ještě? No, tak pozdravá. Dobrý den, chtěl bych se zeptat pana Davida, jestli by on, jakožto vzděláním psychiatr, nemohl předvolební kampaň SPD řídit. Jinak sledují politiku velmi a musím říci, že v předvolebních debatách jsou zástupci SPD slabí, kromě pana Davida. Minimálně by měl dát všem z SPD školení, jak reagovat na jednotlivé otázky. Většinou ty témata nejsou až tak tajné, píše Jirka z Plzně. No. Co to mám říct? No, co si myslíte o tom? Že byste měli jim dávat školení jako povídám? Tak psychiatrie jaksi není obor, který by se jaksi zabýval veřejným vystupováním v politických diskusích. Jo. Je to obor, který se zabývá duševními chorobami, jejich léčením a diagnostikou. Takže já tady jsem úplně vedle jako se svojí odborností, ale se svojí zkušeností více než 30 letou tady úplně vedle nejsem. Takže jako něco bych, kdyby o to někdo stál poradit, jak si mohl. Ale je potřeba říci, že každý má jinou povahu, takže já tedy se svou strukturou osobnosti nemůžu radit prostě lidem, kteří jsou třeba sangvinici, jo, kteří překypují emocemi, jo, protože já ty emoce trochu potlačuji a taky se to dá, je pravda. Taky se to dá vydržet, jo, je to prostě záležitost daná prostě výchovou a možná i geneticky. Takže já můžu radit jenom těm, kteří mají podobnou strukturu osobnosti, protože těm ostatním je to k ničemu. Ano, ano, ano. A naopak, když mě někdo radí, že se mám usmívat do kamery, no tak já se moc neusmívám, takže když se budu usmívat, tak to bude vypadat falešně, protože já se budu jaksi usmívat na povel, jo, čili to je nepoužitelný. Jo, ale smát se dovedu, že jo, tak jako když... To vím. Když, jo, to je něco jiného. Ano, ano. Jo, ano. Takže jako... Není to tak lehký, ale existují odborníci, kteří jako mají zkušenosti s tím, jak má vypadat vystupování člověka v médiích a je možný některým lidem, kteří jsou schopni se trošku jako změnit, tak je možné jim poradit. Jo? To ano. Jinak, jak jste říkal, to je to o tom usmívání. Já jsem viděl nádherný video někde na internetu, jak se baví nějaké celebrity mezi sebou a docela se hádali, takže ty výrazy, a natáčel to amatér, takže ty výrazy byly takový zarputilý a najednou se tam objevil bulvární novinář s fotografem a všichni okamžitě ty Molinovi usmívali, otočili se, usmívali se, on si tam udělal, nasvakal pár fotek, odešel a zase se začali hádat. Jo. Takže oni jsou na to naučený. A když to člověk viděl takhle na to, tak to bylo velice směšný, že jo. No, ale jinak, co se týče, jinak, co, jednou se zapomněl říct ještě. Já jsem viděl tiskovou konferenci po těch volbách a musím říct, že musím se sklonit před paní Majerovou vzátý hold, protože to, co tam prohlásilo na té tiskové konferenci, tak to bylo opravdu veliké gesto uznání vůči vám, když prohlásila. Mně nevadí, že jsem nebyla zvolena, ale vadilo by mi, kdyby nebyl zvolen Ivan David. Já si myslím, že tímto prohlášením, aspoň u mě, si to paní Majerová vyhrála. Tak ona je taková přející. Samozřejmě, že by byla ráda, no, kdyby byla zvolena. By nebyl, no. Jo, já bych jí to taky přál, protože si myslím, že ona je slušný člověk, který jako
dělá politiku velmi poctivou a takových lidí je málo. No ale tak jako stalo se, já si toho pochopitelně cením, protože od lidí, o kterých vím, že mají, že neumí lhát ani, tak to zní úplně jinak, než když mě chválí a blahopřejí lidé, o kterých vím, že mě z duše nenávidí. Ano. Jak říkám, u mě to dělá paní Majerová a příští, někdy tady přes příští týden, až budeme mít čas, musíme domluvit už na termínu, kdy tady bude vystupovat. Ona je lidská a autentická, jo. Ano. Jako, a přímá je. Na ní jako nepoznáte, když mluví, tak nemůžete mít pocit, že si myslí něco jiného. Myslím si, že měla dostat větší prostor. No to určitě, no, ale jako zase byli jiní, kteří se domnívali, že by neměla dostat prostor vůbec. Otázky nám došly, ono už se nám taky blíží 21. hodina, jak to to uteklo. Takže, jako vždycky. Jako vždycky. Závěrečná otázka, pane doktore. Budete tam sám voják v boji za SPD? Máte tam určitě mnoho přátel z frakce? Ne, to nemám. Já tam přátel už patří to, známých. No, mám tam známých i přátel, ale těch zase není tak mnoho, jo. Takže, jo, protože to slovo přátelství jako zahrnuje jaksi vztah plný pozitivních emocí, jo, tak jsou lidi, kteří jsou mi sympatický a já jim asi taky nejsem nesympatický, takže jako a máme si o čem povídat, i když nezdílíme názory stejný, ale jako není jich mnoho, jo, takže jako tak to je prostě. Tak, poslední otázka dnešního pořadu. Do jakého výboru budete chtít kandidovat? Já jsem požádal o zasazení do výboru pro zemědělství. Zase. A zase bych chtěl být náhradníkem ve výboru pro životní prostředí. Takže. A chtěl bych být v delegacích Evropská unie Rusko, Evropská unie Čína a Evropská unie Středoasijské republiky. Ano. Protože ano. Tam je to velmi důležité a myslím, že... Je to velmi důležité, i když, a to je potřeba monitorovat, v té delegaci Evropská unie Rusko se jedná pouze jaksi s nepřáteli oponenty současného režimu, jo, a aby se posilovala nenávist k Rusku. Pokud se jedná o Čínu, tak tam se mluví pouze s Ujgury, jo, a případně s nějakými jako takzvanými disidenty, jako placenými od někud. A ty Středoasijské republiky, ty jsou nesmírně zajímavé. Já jsem zatím byl pouze v Tadžikistánu. Teď možná, jestli se to stačí vyřídit, bych cestoval do Mongolska, kde jsou volby, že bych dohlížel na volby, ale jako nedaří se mi zjistit, jestli jsem byl nebo nebyl zařazen do té delegace. No a myslím si, že to jsou prostě země, které jsou velmi perspektivní. Ano, já jsem si přečetl jako Tadžikistánu, vyprávěl mi o tom jeden náš z hostů, který tam byl a říkal, jak tam jde ohromně rychle nahoru životní úroveň a jde tam stoupání ekonomika a nikdo by to do toho Kazachstánu býval neřekl, ale... Tadžikistán. No, Tadžikistán. Já jsem mluvil o Tadžikistán. No, Tadžikistán. Pokud je o Tadžikistán, tak tam sice prezident je nepochybně řekněme kult osobnosti. To je pravda, ale za dobu jeho fungování tam životní úroveň opravdu úžasně roste. Tam to se mluví Tadžikistán. Je to neuvěřitelný. Tam jako vidíte, že ty domy postavené před 50 lety jsou ubohý, ty postavené před 20 lety jsou lepší a ty, které se teď staví, jsou naprosto moderní a vysoce kvalitní. A ti lidé jsou tam spokojení, protože vidí, že to jde z velmi nízké úrovně rychle nahoru. Jo, takže jako prostě ten
kult osobnosti si tu podporu zaslouží. Tak to z toho budu být na Tadžikistán. Děkuji za připomenutí. Takže vážení posluchači, já se nejdřív rozloučím, děkuji pane doktore, že jste vážil cestu k nám. Děkuji zase za pozvání. A já se zase za nějaký čas ozvu, protože se s vámi dobře povídá. No a aby nebylo toho málo, tak vážení posluchači, zítra si budu povídat, dostali jsme nové informace o tom střelci 21. Projednávalo se to v radě bezpečnosti radě, kde je Radek Kotén. Takže zítra od 19 hodin si o tom budu povídat a nejen o tom s Radkem Kotanem. To je jenom pozvání. Takže ještě jednou, pane doktore, díky moc, přeju, ať jste tam úspěšný v tom Evropském parlamentu, aby se vám splnilo to přání být v tom, těch výborech, co jste byl, a do toho Tadžikistánu, nebo kam jste to chtěli jet, za těch Středoazijských republik, ať jste zařazen do Mongolska. Aby se vám to vyrazilo. Takže díky moc a nashledanou zatím. Děkuji, zatím. Tak vážení posluchači, já se s váma taky loučím. No a co bychom si pustili? Víte, ona je hezká písnička Ideál od Urlichovců, tak se s vámi rozloučíme právě touhle písničkou. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Přeji dobrou noc.